Ty vole. Jdeme. Takže lidi, už jsme na cestě, Kamil šel do obchodu. Pavel tady sedí vzadu. Zdravím. Bohužel nic moc není vidět, ale... Ale ukáž ten stromeček tam. To je docela pěkný. No, to nevím. Kolikrát už je na spaní. No. Co Pavla nemluví? Pavel se psychicky připravuje na to, co bude. Ale ta panenka, ne? Ta panenka jak šílela. Jako nevíde. Jaký jsi měl pocity? Z té panenky, Kamil. Jaký? No. Jako nevěděl jsem, co mám od toho očekávat, když se ta panenka bude. No jestli. Ale jako jak jsem tam byl, No. jako nevěděl jsem z toho moc dobrý pocit. No jasně, no. A jako, že bych tam měl jít znova, to mě jako nějak nechce. Tam jakože docela na sílu. Je. Tak snad to bude v klidu, no. Snad jo. Se může stát, že třeba nepůjdeme zpátky. To Pavel říkal, no, že když bychom tu panenku vzali do auta, tak se třeba vybouráme. No, snad ne. Neskočí pod volantu a co? Zabočil se dobře, Pavle. Asi jo. Kdyby měl být pak to parkoviště. Sám, když takhle ve tmě, jako. Bych nešel. No. To bys si šel, ne, Roman? No, nevím, no. Tak jako já chodím sám na ty místa, ale takhle jako mimo civilizaci celkem. No nevím. Já bych ani nešel jako pěšky, no. No jasně, no. A my jsme tady byli a sníh nebyl. Přesně tak. Budeme za chvíli chodit jak domů. To. Když je tam ta aktivita, no, tak se to musí nějak vyřešit. Hlavně nezapadnout. To jo, no. Pomalu jeď. Na tohle auto to by bylo prdě. No.
cestě takovou. Možná jo. Kvůli sněhu. To tady si nikdo nepojede. Snad ne, já nevím. Tam je to riskantní, ne? Snad to bude dobrý, hoši. Myslíš, jo? Snad jo. Snad jo. To je nějaký nejistý. No, tak potom, co se dělo minule. Ty jo. Chcete něco dodat? Já nevím. Mhm. Teď ne zrovna. Ani nevím, kam vede jako tady ta cesta. Nevím. Tam jsme nejeli nikdy. Mhm. Nebo nešta. Mhm. Už jsme na místě a musíme říct, že jsme tamhle něco viděli, že jo, hoši? No, proběhl tady nějaký stín, no, co to bylo. No. Takže nevím, no, jestli tam je. Nevím, co to bylo. Nevím. Ale fakt jsem tam jakoby viděl něco jako stín taky. Kam čo? Zamkneš si to? Nebo... Dobrý. Jo. Pak nehodem, to zmrzne. Tak bych to tady bylo. To jsme tady pak odmrzli. Ty dveře asi zavřeme, ne? Jo, jo. Nějaký Dobrý. stopy tady. Stopy. No jo. Fakt. A to nejsou lidský, ne? No nevím, jako. Není tady podrážka od boty. To nejsou lidský. Jsou zvířecí, no. Se podívej, jaký má kamel stopy. A podívej se tamhle na tu stopu. Démoni se umějí proměnit, že jo, i ve zvířata. Jako jak jsme jeli, tak nám tam skočili, viď? No. Nic se neděje jen tak, lidi. Můžeme jít pomalu. No, tak dnes to bude tam na ten obvážnej. To Mhm. bude první. Když tak, hoši, všímejte si, jestli je všechno stejně, jo, jako minule. Zajímavý to křeslo, to fakt jako bylo od dřív nahoře. To kolo? No. Taky jako tady nebylo. Teď jsem něco slyšel. Takový čuknutí. Ty vole. Slyšel jste to? Jo. Co? Je tady někdo? Počkej, slyšíte to? To bude nahoře. Tady všechno stejně. Asi bude, hoši, ideální tady rozmístit pak ty kamery. Byly kroky nad náma. Bylo to jako chození. Cítím se divně už teď teda. A furt bouchání. Vždycky jenom bouchnutí slyšíme. Tak poltergeist se projevuje bouchání nebo nějakýma zvukama. No, ale my jsme se to otevřeli dveře. No, právě. To je divný. Co? Je tam někdo? Zase ráno. To je divný. To je divný. Tak kdo bude první, hoši? Já půjdu první.
Dobrý. Co to bylo? Podívej si, má to nej. Je tady chladno. A zatím je klid teď, víš? Si nejsem jistý, jestli to tady... Já vím, a tuším. Já se podívat dál. Projdeme nejdřív. Celkově to tady úplně zničený. To už jako bylo, ale... Ale to tak. No. Ale mě tady ta deska, když jsem tady byl sám, tak si nejsem jistý. Myslím, že tady takhle nebylo jako. To je divný. Jak se cítíš? Jaký smíšený pocity. No. Jdeme nahoru ještě. Na vás. To pane, jako se nabírám v tom následní místo jinak, jo. Takže doufám, že bude náhodou nějaký... Počkej, běží to. Běží. Jo, běží. Dobrý. Dobrý, jo. Ty střepy jsou divné. Jsou tady taky. A hlavně tady je vchod na vodu přímo. To jsme nekoukali, ne? To jsme nekoukali. Zase ty dvířka proskoumávají. Co? Jste na to šlápli? Jo. Uj. Ty vole. Dobrý. Jo. Kdyby něco mi volal Lukáša. Co je? To je střed. Ale tyhle dvířka jsou divný. Co tady není?
Co si dal do hlavy? Ty jsou ale divný, protože celou dobu jsou takhle. A jak se mohli... Jo, chápeš? Minule. Otevři je. Nic. Ještě tady. Co? Ještě tady. A je tady větší. Nevím. Je tady větší bordel. Jako by tady někdo byl. Počkej. Ta kamera se moc snaží. Můžeš. Počkej. Počkej. Tam nemělo být vidět na ten barák. Divný. Zkusíme je otevřít. Co se to vypít docela někdo? Šeptáme radši, jo, tím jsme, nevím, no, prostě, nemůžeme vědět, jestli jako, co je? Hlas. Je tady s námi někdo z duchovního světa? Pokud ano, dej nějaké znamení. Jakékoliv. Je to divný, že jako měl bychom nejít. Co to bylo? Ty vole. To jsi byl ty, nebo? Já jsem tady. Ty vole. Jdeme radši. Dáme sem panenku a zkusíme, jak bude reagovat. Vidíš si to světlo. Cože? To je divný. Teď, ty vole, oči. Oči jí problikly. Pokud je tady s námi něco z duchovního světa, můžeš rozblikat oči u této panenky? Co to bylo? Nevím, už nesvítí ani ta dioda. My jsme teď mimo kameru to zkoušeli, panenka normálně funguje, ale jakmile jí dám té židli, tak začne blbnout, anebo nefunguje vůbec. Koukejte na tu diodu, jo. Teď zase funguje. To si s náma bude rád dneska. Co to sakra je? Já nevím, kam jí dát, jestli náhodou. To není prostě... Co je? Pokud je někdo momentálně za závěsem, můžeš rozblikat tuto panenku. Divný.
Se mi spustila úplně výmach. Nevím. Mně přijde divný, že nesvítí takový díl. Jak kdyby něco nechtělo, Aha. aby to fungovalo. Jak kdyby něco rušilo naše zařízení, prostě ta panenka Přesně. nechce fungovat. Přesně tak. A kdyby to nebyl signál, možná. Jaký možnost? Nic. Ale minule fungovalo. A zácona jediná. Divný. Já vemu Spirit Box a zkusíme komunikaci. Z ničeho nic to začalo zase svítit. Co s tím je? Je tady s námi někdo z duchovního světa? Pokud ano, rozblikej tuto panenku. Já vemu Spirit Box a půjdeme nahoru se podívat. Co chceš pojít nahoru? Abych zase zkusil Spirit Box. Co myslíte? Asi jo. Co myslíš, Kamila? Jo. Tak jo. Vezme radši tu baterku, kdyby se hodila. Ne, nebo jo. Já mám pocit, že jo. Z minula víme, že ta panenka problikávala, takže bych té kamery nenechával. Nahoře. No hlavně... Kam zmizela ale ta druhá panenka? Právě, tady nebyla, že jo, my jsme to tady prošli. No. Teď je neproblikla teď. Perspektivou jsem to viděl, jak kdyby. Pokud je tady s náma někdo z duchovního světa, pokus se rozblikat tuto panenku. Mně připadá, že si tady s náma Máme něco hraje. Hlavně minule, jak se vznášela ta panenka. Co na to říkáte, já jako se nechápu, když jsem to Jako viděl. já taky ne. Je tady s námi někdo z duchovního světa? Takže tady s námi něco není a odpoví nám to. A řeknu komu. Řeklo to ne a Co většinou říkají pokrvnosti? ty nemluví vůbec, ale démoni. Démoni říkají ne. Protože oni můžou. Mi nejde do hlavy, když se mi nejde do hlavy, počkej. Teď to řeknu já. Když se mi nejde do hlavy. Že to řekne ne, že tady nic není, ale promluví to. Že kdyby tady nic nebylo, tak si nic nehovorám. Můžu. Počkej. Jsem. Kdo jsi? Ona. Ty, ale to je hluboký, jo. To je normální. Slyšel jsi to? Jo. Jak kdyby podlaha. No. Jak kdyby za tebou. Můžu? Můžu to? Ty vole. Co se ještě nestalo? Oteplilo to o 5 stupňů. A je zima. Je zima, hoďky. To není normální. Točí to. Kdo jsi? Zlo. Pokud si tady rozblikej tuto panenku. Přišli jsme na toto místo v míru, jen chceme zjistit, zda něco je tady s námi.
Jo, to je divný. Je zima, prosinec a o +5 v zimě. Tady se používá odpisy. No, Jaká je tady zima? Takže se zeptat. počkej. Jsi tu ještě? Jak by si měl doufal být na hlupačce nebo na hlupací křesle? No, Takže se zeptat. počkej. Asi prodlikla. Ale. Problikla. Mě tady teplota. Ale mě je tady zima. Jak se mohla oteplit teplota? Ale zase to vypadlo. Takže rychle tím mezi náma. Já si chtěl dělat srandu. Co je? Tak zdi. No. Si to teď dorušíš tuto panenku? Znamení. Já nevím, co mám teď dělat, ty vole. Nechci to vypínat, protože... Chápeš? Jasně. Jestli- Ona přestala fungovat frekvence. Ona nefunguje. Normálně nefunguje. Tak to vidím A poprvé. teď jsem to dal na hlas. No, to vidím poprvé. To jsem ještě neviděl nikde teda. Co to je? To jakože není signál, nebo? Ne, to nefunguje na bázi signálu, to funguje neomezeně furt v reálném čase. Když je tady nějaká entita. No, zajímavý. No podle mě on ruší jak teďka Spirit, tak i tu panenku. Ale měl jsem to na ruce. Mě to trošku bolí ruka, jako. Možná nějaký škrábance. ne? No, já nevím, mě to pálí, já nevím, jestli jsem to měl na ruce. Já nevím. Tak víš ne, jestli jsi měl něco na ruce. Já nevím teďka. To já nevím, kámo. Ráno jsem tam nic neměl. Takže... Zkus to zase. Ráno, počkej. Ráno jsem tam nic neměl, ale... No. Zkus to vrátit zpátky. No, je to divný, každopádně. Nic. Něco si s náma hraje. +1. Co to je? Jak rušička. To zní úplně jak rušička signálu. Přestala nám fungovat kamera, takže ji zkoušíme Ale je to zapnout úplně znova. divný. No ale ten spirit. No ten je taky divný. Furt to ukazuje +1. Ale frekvence nic. A jsou ty čísla plusový, co to jako znamená? Že se otepluje, ale když to je do plusu, je to horší než do minusu. Entita dokáže ochladit, ale pokud oteplí, tak to je Ale horší. tady v rohu je úplně zima. Schválně, půjdu sem, kde je zima, jestli to ochladí, jo. Ne, furt +1. Přitom tam je tak -10 tady. Je. Takže panenka nefungovala a teď nefunguje ani spirit. Zkus to vypnout a znovu to. To je divný, jo. Teď to minule
nefungovalo. Minule to fungovalo. I ta panenka minule fungovala. Nahlas to je. Ale Nic. A předtím, nahlas to je prostě. Je to zaplý. předtím z toho, co jsem... Já vím, že jsi mimo, no. Pohodě. No, já jsem to úplně... Něco si prostě tady s náma hraje, už taky koukám se mimo. To je divný. No ale hledá to furt frekvenci. Jakoby. No, mají to... Ale ani jedna frekvence. Jak kdyby něco prostě Jo, nechtělo. předtím z toho normálně hrálo. Jak si chvilku zachytil, jak kdyby bylo rušička signálu nebo něco takového. Takhle úplně zní, když ti někdo ruší signál. Ale za jakým účelem, když minule to fungovalo? Něco si s náma hraje. Slyšel jsi? Ne, já slyšel dětský hlas. Jo, schodu. Už myslíš, že se držím tady? Zkoušel jsem to lidi vypnout a najednou to funguje. Jak kdyby to nechtělo být natáčený, prostě ta entita, jak kdyby to rušila. Co? Zase rány. Ne. Já to slyším. Tak ty máš to cítění, že jo? Trošku. Nahoře. Ty vole. Ta blikala jako kráva. Ta blikala jako... Jsem udělal já, se neměl. Ne, ale ta blikala jako to. V tu chvíli, kdy byly ty rány nad náma. Já jsem to viděl. Ta problikla do oranžových hodnot. Já jsem nic ale neslyšel. To je to. Já jsem slyšel nahoře ránu. A potom ona začala blikat do oranžových hodnot. No, co to je? Ale já jsem slyšel teďka ráno taky nahoře, no to jsem... Nechceš tady, než půjdeme nahoru, hodit hlavní kameru, kdyby náhodou zase něco s panenkou. Nevím. Co je, Romane? Jsme nějaký divný. Je to hodně divný. Jsem mimo. Co si to tady s náma hraje, jako? Kdo nebo co si to tady s náma hraje? Dobrý. Já nevím, jako tohle není fakt normální. Chceš nahoru jít? Půjdeme nahoru asi ne. Tam tady jdou ty zvuky. Už zase. Jo, já to slyšel taky. Je úplně divný. Zase pustí. Slyšel jsi to? Co? Z toho spiritu. To bylo vrčení. Ne. Teď to zase funguje, už jsem... Já jsem myslel normálně, že to zase nefunguje. Ne, z toho šlo vrčení. Z toho spiritu. Teplota. Ne? Nejde teplota. Ale mám jí zaplou. Teplota nejde, nereaguje. Takže nám to vyřadilo spirit a teď to vyřadilo teplotu. Ale fakt. A přišli ještě panenku. Hele, podívej ty světla, oni nebrukají normálně. Pokud se podívali, ono to nebruká. No to úplně vyrušilo to? Co je? To se na mě šáhlo. Ne. Jo. Dá si hodně. Ne, ruka. Počkej, já to vyzkouším. Nejde to. Hej, viděl jsi to? Už zase se to vyplo. Hej, ale to není normální.
Počkej. Světlo. Co? Probliklo mu světlo. Proč nefunguje ten spirit? Ale Viděli to sami. na mě něco šáhlo. Před chvílí na krk. Viděli sami, že to bylo tady a nefungovalo to čidlo. Teď funguje. Jo, teď funguje. Odsaď mě něco silně odpuzuje. Nefunguje. Ne. Co to je? Panenka nejde, tohle to nejde. Jo, ale to pálí, ty vole. Ale tři drápy. Jak démon. Démon takhle značkuje, jo. 3 drápy, 3 ťuknutí. Jakože by šel na Romana. Co možná? Všimli jste si toho? Může? Nabíjí očko. Zimě. No. Teď je to. Co to říkáš? Nemám slov. To je... Takže se podívat ještě jednou do té koupelny. Tady se největší zima. Jak se tady bude vyvolává rýmu, ale já rýmu nevím. Ty. Rušit. Já tam slyším jak kdyby rušení. Poslouchejte. Jo, zení to. Já si myslím, že když bychom vypli záběr, tak to bude fungovat, ale nebudeme to dělat. Takže když točíme, tak jsme jako bezpečí. Jo? Já nevím, ale je to divný prostě, že když točíme, tak nefunguje spirit. Jak kdyby to nechtělo být natáčení, ta entita, jakože nechce být slyšet, víš. A když vypneme kameru, tak to funguje, ten spirit box. To je to divný. Právě, to je divný. Já zkusím zase vypnout. Jsem to ještě takhle, si to nazvu. Ta anténa, ale to nevím. A zase. Ty vole. Zase takhle to nefunguje. Slyšeli jste to? Ty vole. Teplota, hele, nic nesvítí, ale je to zaplý. Nic nesvítí. Začala bolet úplně ruka.
tam něco, slyšíš to? Tam mluví dítě. Není to pravidelné. Tam mluví dítě. Já tam slyšel kus té znělky. Ty hrála v tom lese u té studny. Jo? Něco tady úplně ničí. Zařízení. Něco tady ničíme. Podívej, jak to problikává. No, slyšíte to? Jak je to trhaný. Je tu s námi někdo z duchovního světa? Pokud ano, promluv. No. Co to je? Takže signál na entity nefunguje. A když ho vypnu na entity ten signál, tak to by mělo fungovat. Jako teď. Nic. Zase. Zase to nejde. Hej, to je divný, ale. Je. Ani panenka nešla. Nic nejde. Něco to prostě ruší. Entita. A zase. Ty vole, +5. Slyšíš to? To německy. Ale to zní úplně stejně, jak dřív, tenkrát vymítali toho ďábla. Ty vole, to vidíš. Zní jak kulomet. To je divný. A už se to vyplo. Ono se to vypíná, ne? Já to zkouším tady. Hej, viděl jsi to? Jsem na to klikl a ono to... Jak kdyby... Vidíš to, se to vypne. No teď to funguje. To je divný. Co na to říkáš, Kamilo? Já mám z toho dobré pocit. Co bys nosíš? Ty vole. Ty vole. Slyšeli jste to? Jo. Slyšeli jste to? Jo. Ale za dveřema nikdo není. Hele, zase ty mluví. Jen dolů. Hej. Ale to je divný. Tak. To je divný ty dveře. Ty si jemně po to. A oni bouchali. Jo. Zkusí do té koupelny, kde byla ta panenka. Co? Do té koupelny, kde byla ta panenka. Tam by mohla být silná aktivita. To je nějaká zpomalená frekvence. No.
děláte srandu. A nemám slov. Zase to nefunguje. A nemám slov. A to vám takhle ještě nebylo, ne? No, nikdy. To není příjemný, tak jo. Co? Jak kdyby to někdo řval, kámo. Jdeme. Timo, ty kámo. Já jsem tě Já se šel ráno, bro. Ty vole. Jdeme. Já už jsem mimo to už. Ne, ale bylo to dneska horší, jak minulé. Dneska byla silná, tak to. Dneska byla fakt jako opravdu silná, tak to. Ne, musím jako najít. Počkej. Nějaká nechce sednout? Tam je ta krabice. Vidíš, jak jsem mimo? Teď jsem si vzpomněl, že tam je ta krabice od Spiritu. Dobrý. Co je? Něco mu vyvolává kašel. Což můžou taky dělat entity. Tak ona tady je zima, viď? No nás sídlí. Co tady to chceš dělat víc? Ale nic Nebo to ještě chceš víc? Ale Ale všechno. něco mi říká, že to mám ještě, já nevím. Já fakt zima. Se těším do auta. Co čekáme, nebo? Já nevím. Nevíš. Baví se jim. Komáky. Jsem spíš vyhladěnej, no. Nevím, no, co si jako myslím. Se mi bude blbě usínat. No, nevím, mám jiný pocity hlavně tak koukat. Já se taky bojím. Jako, A stejně zvláštní, že slyšíš takhle zvuky, ale jako nic nevidíš. divný. Co hraje, ne? No. Že jo? Já to zkusím zapnout. Jak kdyby se to zaplo na chvíli. A to nevím. Co to je? Jestli to mám Tak nebude.
Už jsme to zbalili. Jaký jsou vaše pocity? Moc příjemný nejsou. Co ty, Pavle? Už tam nepůjdem. No. Nebo aspoň já to nepůjdu. Ty vole, to je... Nečekal jsem to a... To, co se zaznamenalo, jako... To nemá logické vysvětlení. Spirit úplně šílel. No. Teď to natáčím na telefon, protože se vybily baterie na GoPro. To je jako... Nemám slov. Ty vole. Se bude blbě spát dneska. No. Šílený, ty jo. Jako já jsem měl vždycky takový názor, že jako duchové nebo takhle, jako nikdy jsem jako na to nějak nevěřil, protože koukám na horory, to je všechno vymyšlený, víš co. No ale jako, když někam jdete do nějakého opuštěného baráku, kde není žádný světlo, nic, a vlastně tam chodíte, tak na vás jde prostě ta atmosféra toho, že tam normálně něco slyšíte, fakt něco tam slyšíte. A to člověk myslí, že vyhaldiny, nebo já nevím. Ale jako fakt jsem tam něco slyšel. Jako mám z toho teď blbý pocit. Ale mě ten Spirit Box, víš. To je jako... Tak doufám, že až tady to dokoukáte, tak jako, že budete v klidu spát, no. Že budete mít klidný spaní, no. Že třeba, aby vás něco nezatáhlo za nohu, nebo tak. Protože nevíte. Že se to dostat i na vás. My jsme to zažili dnes. Když jsem s vámi chtěl rozloučit, no a třeba po svátcích nebo tak. Uvidíme, no. Tak čau. Mějte se. Zatím čau.